Mucho. Ja. Sí, se pasa para el fondo. Jsi z toho vyplašila kafe. Jaký jsou první dojmy? Hele, na tělo to je o dost lepší, než když jsi prostě 5 vteřin tam s těma nohama. Protože máš pocit, že ti ty nohy umřou. Ale když se tam jenom ponoříš, tak to je jako dobrý.